Nazdar děti, dneska jsme v přírodě. Taťka říkal, že prý existuje nějaký zoo, víte, co to je? No. Nazdar děti. Tak dneska jsme byli o přestávce s Žovkou venku a říkal si mi, že taková krásná příroda se někdy dokáže vtlačit do malé zoologické zahrady. Víte, co to je, že? No jasně, že víte, co to je zoologická zahrada, protože vás tam určitě rodiče vzali, kdežto Žovka neví, co to je zoologická zahrada. Povíte jí to? No, kdo se tam hlásí? No, co to je? No jasně, je to taková zahrada, Žovko, kde je spousta zvířat, aby se lidi mohli podívat. Jo, no tak vidíte to, vy jste tam děti byli a mě tam nikdo nevzal, no. No. A proč mě tam teďko nevzal? No, děti, proč se mi tam asi nevzal? Vždyť jsi opice. Když by tě tam uviděli, že jsi opice, tak by tě mě vzali a dali by tě do klece. To by si chtěla, abys byla s ostatními opicemi v kleci? No, to teda ne, děti, já bych do klece, ale vůbec nechtěla. To já ne, radši zůstanu s taťkou. No, vidíte to. A tak si představte, děti, že jednou celá třída, úplně celá třída s panem učitelem jela do zoologické zahrady. A pan učitel jim vyprávěl, co to je plameňák, labuť, tygr. Viděla jsi někdy tygra? Akorát v televizi, no někde jinde. No lév, ten se dětem hodně líbil s tou hřívou, nebo medvěd, jak tam panáčkoval. Ale najednou, Žofi, představte si děti, tam poté ulici v uprostřed toho, té zoologické zahrady šel veliký slon. Víte, děti, kde žije slon? No, já to vím. No, počkej na chviličku. No, tak to řekni. No, v Africe a v Indii. Každý má jiný uši. No, to je správně. Každý má jiné uši. Jeden má velké a druhý má menší. To je kvůli chlazení. Ale teď si představte, že na tom slonovi jel pán. Nebála by se, Žovko? No, já bych se bála, tyho slon je veliký. No a ten pán takovým malým klacíkem tam ťuknul a ten slon přesně na ten klacík anebo na slovo věděl, kam má jít. A zastavil se u těch dětí a říká, místo pro slona. Ale děti jako neuhnuli, naopak dívali se na toho slona. A tak ten pán ťuknul na správné místo. A představte si, ten slon, víte, jak se pozná slon? Ten má o něco delší nos než já, říká se tomu chobot. Tak ten chobot natáhl a ten pán po tom chobotu sešel dolů a skočil na zem. A začal dětem vyprávět, že tento slon je důležitý, že je z Indie a že ho dostali od jednoho maharádži, který má slonu 200. A děti říkali 200 slonů, na co má 200 slonů, že? Žovko, my tady nemáme žádného slona a on tam má 200 slonů. A tak se děti ptali, co ti sloni dělají. Žofi, co takový slon dělá? No, já si myslím, že ten slon žere takový to ze stromu a podobně. Já se ptám, ne co žere, ale co dělá. No to ty nevíš, že? No to teda nevím. No, takový slon pracuje. On si musí vydělat na své živobytí. On nosí klády ze stromů, z velikých stromů. On to vezme tím chobotem a nese to na to správné místo. Nebo do něho zapřáhnou nějaké těžké břemeno. A on pomalu, ale jistě utáhne i těžké břemeno až do cíle. To jste nevěděli, že takový slon není jenom na ukázku, ale že pracuje, že pomáhá. Každý může pomáhat. I ta naše malá Žovka. Že jo, Žovko? Jo, taky můžu pomáhat. No, ne, vždycky se mi chce teda. No, ale je to dobrý fajn, když jako s někým můžu pracovat a pomáhat. Nejsem slon, jsem jenom opička, ale taky můžu. No, vidíte, děti. Slon pomáhá, Žovka pomáhá, já taky někdy pomáhám. I vy můžete pomáhat, i když nejste velcí jako slon. Ale máte svoji sílu a svoje dovednosti a můžete pomáhat. K tomu nám dal Pán Bůh dvě ruce, uši na poslouchání, oči, abychom viděli, co je potřeba udělat.
A pusu, aby moc neodmlouvala, že? Když nám maminka nebo tatínek řekne, tohle to udělejte, no. A když tak něco pomůžete, tak si řeknete, jsem důležitý nebo důležitá jako slon. Slon pomáhá, já pomáhám. A přesně tak nás Pán Bůh stvořil. Tak děti, mějte se krásně, pomáhejte a já se těším, že se zase někdy uvidíme. Žofi? Děti, jasně, já vám třeba někdy řeknu, jak pomáhám já. Ahoj!